Radio Kiss. Brněnské echo. Hezké čtvrteční odpoledne přeje Míša Migotová. Na úvod brněnského echa se poohlédneme za úterním zasedáním Rady města Brna. Na něm se například řešil plán na zlepšení ovzduší ve městě. A jaký je základní cíl akčního plánu do roku 2020, upřesňuje náměstek primátora pro životní prostředí Martin Ander. Dostat znečištění ovzduší v Brně pod hranici, kterou vyžaduje zákon. My jsme v posledních letech tyhle ty hygienické normy nesplňovali. Hlavními opatřeními v rámci tohoto akčního plánu jsou především motivace k šetrné mobilitě, více zeleně do ulic, častější a důkladnější úklidy v ulicích a také samozřejmě zlepšení informovanosti veřejnosti o stavu ovzduší. Radní také například doporučili schválit zastupitelstvu memorandum, díky kterému se budou moci základní školy zřizované statutárním městem Brnem a jeho městskými částmi zapojit do programu Mezinárodní cena vévody z Edinburgu. Tento program je znám po celém světě a má více než 50letou tradici. Cílem programu je podpořit rozvoj schopností a dovedností mladých lidí a pro koho je konkrétně určen, nám řekne radní pro oblast školství Jaroslav Suchý. V první fázi se zaměříme na žáky od 7. do 9. ročníků základních škol, to znamená ta dolní věková kategorie 14 let. Jejich učitelé budou na dvoudenním školení pro školení tak, aby je mohli poté vést v oblasti, ať už umělecké, třeba hra na klavír, nebo sportovní, podle toho, jaký sport si ten žák vybere, nebo v dobrovolnické činnosti pro jakoukoliv organizaci, která se tímto zabývá, anebo k pobytům v přírodě, což je specifická záležitost. A nyní vás pozvu na Hvězdárnu a Planetárium Brno. Co se tam odehrává, už popisuje Jiří Dušek, ředitel Hvězdárny. U nás v těchto dnech probíhá mezinárodní filmová přehlídka pořadu pro digitální planetária, která se jmenuje Full Dome Festival Brno. A tato přehlídka je vlastně určená odborné veřejnosti. Ukážeme celkem 40 různých filmů z různých částí světa. A my jsme vlastně z těch 40 filmů vybrali ty nejlepší a ty promítneme tento víkend ve veřejně přístupné části tohoto festivalu, kterému říkáme také Digifest. Celý víkendový program najdete na stránkách hvězdárna.cz. A od Digifestu se přesuneme ke Ghettofestu, který zaplní ulice Brna tuto sobotu. Ghettofest vlastně letos bude 6. ročník už a akce se koná v sobotu zhruba od 1 hodiny do 10 v parku Hvězdička, v Muzeu romské kultury a v Káznici. Řekla Kateřina Geislerová, jedna z organizátorek festivalu, který usiluje o bourání předsudků a otevření lokality v okolí Cejlu. Například do Káznice si můžete přijít poslechnout ukázky z vězeňské tvorby básníků, kteří tam byli internováni v 50. letech jako oběti komunistické zvůle. Program je opravdu pestrý, nabídne hudbu, tanec, diskuze a filmy. Určitě si v něm najdete své. Program probádejte na webu ghettofest.cz. A v Brně už od středy probíhá 6. ročník evropských her handicapované mládeže, kterých se účastní děti ze 16 zemí Evropy. Posláním her je přiblížit sport handicapovaných široké veřejnosti. Proto je nachystaný velice zajímavý doprovodný program. Třeba už dnes na náměstí Svobody. Dneska můžete od 5 hodin zhlédnout vystoupení herců z Městského divadla Brno. A zítra od 11 do 15 hodin máme pecku celých her Emil Open a to je slaně vozíčkářů z hotelu Voroněž. Uvedla Jana Procházková, ředitelka nadačního fondu Emil, který hry pořádá. Na náměstí Svobody si navíc můžete vyzkoušet slepý fotbal, boču, přehazovanou paravoltiž a mnoho dalšího, ale hlavně přijďte fandit sportovcům. Nesmírně důležitá je pro nás podpora fanoušků, protože sport handicapovaných je stále ještě v očích veřejnosti v plenkách, tak každý fanoušek se počítá. Dětem můžete přijít fandit na koupaliště Kraví hora nebo na sportovní areál VUT. Harmonogram her najdete na stránkách www.emilopen.cz. A ještě jednou významnou sportovní událostí bude v následujících dnech Žít Brno. Od 9. do 17. června se v aréně na bývalém hokejovém stadionu za Lužánkami, kde se minulou sobotu odehrál souboj fotbalových legend, uskuteční evropský šampionát v malém fotbale, kterého se zúčastní reprezentanti 24 zemí. Na úvod se zítra utkají naši hráči s Maďary. 9 dní trvající zápasy vyvrcholí duely o medaile v sobotu 17. června. Rozpis mistrovství a další informace najdete na www.malifotbal.cz. A úplně na závěr vás pozvu k poslechu pondělního brněnského Echa Speciál. Hostem ve studiu bude Martin Mikš, generální ředitel Stares Sport. Takže se zaměříme na brněnské bazény a koupaliště. Tolik pro dnešní den ode mě a brzy naslyšenou. Radio Kiss. Brněnské echo.